Velké kino ve Zlíně se město rozhodlo rekonstruovat. Namísto toho je teď uzavřené a čeká se, co s ním bude dál. Statici, kteří totiž prováděli před zamýšlenou rekonstrukcí kontrolu, zjistili, že střešní konstrukce kina a nosná zeď jsou ve velmi špatném stavu. Ve městě se teď dokonce začaly objevovat spekulace, že kino má být zdemolováno. Je pravdou, že po Zlíně kolují fámy, že zde má vzniknout nákupní středisko. My rovnou říkáme, není to pravda. Chystá se rekonstrukce této budovy. My v tuto chvíli čekáme na názor odborníků, kteří nám poradí, jakým způsobem tu budovu zachránit. Opravdu v žádném případě jakákoliv demolice nebyla v plánu a nyní čekáme, jakým způsobem s kinem naložit. Posudek, který si město nechalo vypracovat, by měl být hotov v průběhu června. Hned poté se jim bude zabývat rada města, která rozhodne, co s kinem bude nadále. Město Zlín už vyčlenilo několik desítek milionů korun na záchranu této budovy, na její modernizaci, či případně na potřebné stavební zásahy, a tato částka už je vyčleněná a nyní čekáme na to, co nám poradí odborníci a jak ty náklady budou skutečně vysoké. Problém tohoto domu nebo tohoto objektu je v technickém stavu ocelové konstrukce, střešní ocelové konstrukce, která doznala takového stavu koroze, že je nutné přistoupit k rekonstrukci. Velké kino bylo v 30. letech původně postaveno firmou Baťa jako provizorní objekt, u kterého se nepočítalo se stavebními úpravami, které z velké části přispěly k jeho aktuálnímu stavu. V té budově se stále přistavovaly nové a nové přístavby, to znamená, ta původní konstrukce je zatěžována a to způsobem, na který nebyla stavěna. A další věcí je, ta střecha velkého kina je plochá, to znamená, že dlouhodobě se potýká s tím, že voda při deštích, při sněhu se dostává některými místy do budovy a to samozřejmě té konstrukci také nepřidává. Velké kino bylo postaveno v roce 1932 podle návrhu architekta Františka Gahury. Jeho původní kapacita dosahovala více jak 2000 míst. A i když byl počet sedadel postupem času snížen na polovinu, tak co se počtu míst týče, stále se jedná o největší kino u nás.